Svatý Vojtěch, vlastním jménem Vojtěch Slavníkovec, byl český kníže a druhý pražský biskup. Jako apoštol a mučedník zasvětil svůj život šíření křesťanství a zemřel mučednickou smrtí. Patří mezi hlavní české patrony spolu se svatým Cyrilem a Metodějem, je uctíván jako patron Evropy, stavitel duchovních základů střední Evropy. Jeho hrob v Hnězdě se stal centrem polské církevní provincie a dodnes má velký význam i v Polsku. Vojtěchův příběh se stal součástí evropského kulturního dědictví a po staletí inspiroval umělce. Je vzorem pro misionáře jako symbol neústupného šíření víry a osobní oběti. Jeho život a činy přesahují hranice náboženství. Představují klíčový moment v utváření středoevropské identity. Vojtěch se stal mostem mezi Čechy, Polskem a Maďarskem. Proslul svou odvahou, zásadovostí a neochotou ke kompromisům v otázkách morálky i za cenu exilu a smrti. Zároveň se podílel na budování církevních struktur a vzdělanosti v raném českém státě, čímž položil základy jeho duchovního i kulturního rozvoje. Svatý Vojtěch se narodil kolem roku 956 jako člen mocného rodu Slavníkovců, jejich sídlem byl Libice nad Cidlinou. Studoval na prestižní katedrální škole, kde získal jméno Adalbert. V roce 981 po smrti svého učitele se vrací domů a je vysvěcen na kněze. O rok později je nečekaně zvolen druhým pražským biskupem. Vojtěchův život se po volbě zásadně mění. Opouští světské statky a přijímá přísný mnišský životní styl. Marně se snažil vymýtit polygamii, násilí a trh s křesťanskými otroky. Jeho nekompromisní postoj jej dostal do sporu s českými knížaty a šlechtou. Kvůli neúspěchu své mise a politickým tlakům dvakrát opustil Prahu a odešel do kláštera v Římě.